Tak jo, tak já vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video bude tak trošku speciální v tom, že vy jste po mně vlastně chtěli, abych natočil někdy Rocket League, jako samostatný video z Rocket League. A dnešní video bude právě speciální v tom, že pokud dám gol, tak video skončí. Takže nezapomeňte, když tak napsat, co si o tom myslíte. A jdeme na to, jelikož jsem trošku elito, tak dám vlastně jenom trénink, protože proti reálným hráčům bych ten gol nedal, tak free play a let's go. Tak, schválně, jaký nám to hodí spawn. Pěkně špatný spawn nám to hodilo, nevím, jestli to dám úplně. Nevím, jestli to dám. Kurva, já jsem křivej. Ty vole, ne. Kamo. Jeď ale trochu. Kamo, pojď. Jo, pojď. Ty vole. No to snad ne. No to snad ne. To nemůže být pravda. Pojď, pojď, pojď. Hej, ale vole už. No tak, no tak. Musím to dát. Musím ukázat, že na to mám. Musím se předvést. Musím ukázat, že na to mám. To totiž není úplně možný už. Tak, a teďka jdeme na bránu. Teďka by to mohlo banu lidi. Bude to tam? No tak ještě jednou. Teďka už to musí vyjít přece. Tady to mělo být hodně krátký video. Yes! Dělám běž, dělám věci, co běž, já mám všechno. Můžu, ty seš nepostavit. Ty a děláš jenom dráho, ty. Tu face mě pola. Do dne mám. Tak lampion běž. Velký dex, Dorian.